Děkuji za pozvání do Brna, už pravidelné. Zdravím ještě jednou diváky své oblíbené televize Raptor. Ono, když se mluví o školství, tak teď v poslední době taková móda říkat, nezáleží na tom, ahoj, jak se budeme učit a co bude v té škole, protože za 10 let stejně zanikne za nějakou let, takže vlastně už je to jedno. A ono paradoxně by to mohlo být naplněno ještě rychleji, protože pokud se panu Erdoganovi, pokud to, čí vyhrožuje, opravdu myslí vážně, a pokud má moc to uskutečnit, tak skutečně možná za dva roky už žádné školství řešit nebudeme. Ale já bych dneska celou tuhle věc uzávorkoval a věnoval se opravdu tomu školství, protože je dost jiných debat a míst, kde můžeme řešit migraci a věci s ním související. Bývají, asi víte, různé pořady, které jsou označeny hvězdičkou, a to znamená, že školní děti by se na ně neměly dívat, protože by je to zkazilo. Ale nevím, jestli víte, že jsou situace nebo pořady nebo lidé, kteří jsou označeni takovou dvojitou hvězdičkou, a že by se na ně neměly dívat ani učitelé, protože by to zkazilo ty učitele. A jedna z takových osob vzácných s tou dvojitou hvězdičkou jsem já. Takže upozorňuji, pokud tady jsou nějací učitelé, že to tady posloucháte na vlastní nebezpečí, protože to, že to může učitelé zkazit, už teď není stanovisko jenom nějakých pár neziskovek, ale už se k tomu vyjadřila nedávno teď Evropská komise a tu může, že pan ministr už se k tomu vyjadřoval. Jestli je možné, aby čeští učitelé věděli o tom, že existuje Hampl a že říká nějaké věci. Přitom by člověk tak na první pohled čekal, že pokud se od někoho, že pokud má někdo učit na základní nebo střední škole, pokud má vést s dětmi debaty, no takže, že třeba by měl vědět, kdo je v zemi nejčtějším sociologem, ať už s tím souhlasí nebo nesouhlasí, protože to, když na děti přijdou a budou se na to ptát. A že by takový učitel měl být o tom trochu informován. A zvlášť, když druhý nejčtější sociolog v zemi, pan profesor Keller, mi napsal předmů ke knize a občas se přijde podívat na mé přednášky a já samozřejmě čtu jeho knihy. Takže by asi normální člověk řekl logicky, ano, pochopitelně, to musí učitel znát, i když si nebude souhlasit, protože kdyby se na to žáci ptali, musí být na to připraven. Nicméně podle názoru, teď začínalo těch neziskovek a teď už i Evropské komise, nevím, jestli se dostane k nějakému galaktickému imperiátorovi, nebo jak se jmenují ty ještě vyšší funkce, tak prostě by český učitel neměl vůbec vědět, že taková věc existuje. Což podle mě dobře vystihuje to, v jakém stavu je dnešní školství a proč tam je. Když jsme se tady sešli v Brně, chci říct, že jsem zvlášť vděčný za to, že o školství můžu mluvit právě v Brně, protože se mi zdá, že některé věci, které se nepodařilo prosadit v celé republice, se podařilo prosadit v jedné brněnské čtvrti, kde jsou pravděpodobně odbojnější rodiče než v celé zemi, takže někdy pocit, že Brno to je hnízdo těch různých žít Brno a těch jako ultrasluníčkových aktivit, tak je to také místo svobodných lidí a odbojných rodičů, což je skvělé a doufám, že ta zkušenost Brna se bude šířit po celé republice. Potom se pokusím v té dnešní přednášce taky vyvrátit takový pocit, který se šíří a podobně neoprávněný. A sice já se setkávám v celé zemi s lidmi tak mého věku nebo staršími, kteří vidí, že jejich děti mají naprosto děsivé názory na politiku, ale celkově na život. A ti lidé mají vždycky svědomí. A říkají si, kdybych s tím dítětem strávil víc času, kdybych s ním párkrát byl navíc na výletě, tak se to nemuselo stát, tak by to dítě mělo zdravé názory. Tak vás ujišťuji, že ne, že kdybyste s ním byli na trojnásobku výletů, že by to nepomohlo. A pokusím se dneska ukázat proč, a opravdu není žádný důvod k sebeobvinování. Ono, taková dobrá pomůcka je to, když se nějaká špatná věc stane nějakému člověku, tak je dost možná, že je to jeho chyba, nebo z podstatné části jeho chyba. Když se stane dvěma, třema lidem to samé, tak dost možná také, že to je nějaká chyba, která je častá. Ale když se stane tisícům lidí to samé, pak už se to nedá říct, to je osobní selhání, pak už vidíme, že to je nějaký problém ve společenské struktuře. A
tohle je zrovna ta záležitost s těmi nešťastnými rodiči, kteří nevědí, jak vlastně reagovat na to, jak se tak zvláště změnili děti. A poslední taková věc, kterou si dneska pokusím ukázat, ta se týká inkluze. Protože tady je představa, nebo často se s tím setkávám, že vlastně školství docela dobře fungovalo, pak přišla inkluze a tato dobře fungující školství zničila. A já se pokusím ukázat, že to je setrvalý trend, že ta inkluze je jenom hodně vidět. Ale ty všechny věci, že se dělají už mnoho let předtím a plynule pokračují inkluze, neinkluze. Takže je dobré o ní mluvit, ale není to ty všechny problémy nejsou zdaleka jenom inkluzí. Já když jsem si tuhletu přednášku chystal, tak jsem se v duchu vrátil někdy do roku 1995, kdy jsem byl redaktorem Respektu. Respekt tehdy psal úplně jinak než dnes, byli tam jiní lidé. A psal jsem článek o českém školství. Byl jsem spoluautorem toho článku. A vypsal jsem si takových 7 bodů, které jsem v té polovině 90. let pokládal za naprosto samozřejmé, že se stanou v dalším vývoji. A ten vývoj prostě vyvrátil. První věc, měl jsem za to, že po konci komunistické éry se výrazně zlepší kvalita výuky. Že ti komunisté to tak různě jako ideologizovali a kazili, a že když ta jejich omezení zmizí, že děti budou mnohem chytřejší, budou toho vědět mnohem víc a že výuka na školách stoupne. A myslím, kvalita výuky na školách stoupne. A myslím, že jsem v tom nebyl ojedinělý, že opravdu to očekávání takové bylo. Druhá věc, kterou jsme čekali, že školy se stanou místem, které bude ideologicky neutrální. Děti se tam budou učit, vzdělávat, možná jako učit nějaké mravní základy, ale ne koho mají volit nebo která ideologie je dobrá. To, že ve školách vůbec nebude mít místo. Třetí věc, předpokládali jsme, že i kdyby došlo ve školách k nějakému pokusu dětem nějak vymývat mozky nebo nějak ideologicky posouvat, že to nebude fungovat, že ty děti tomu nebudou věřit. Že jsme měli zkušenost z komunistického režimu, že tehdy to nefungovalo. A mysleli jsme si, že to nikdy nemůže fungovat. Další věc, pokládali jsme za úplně samozřejmé, že školy budou respektovat, že jsou kluci a holky a mají každý trochu jinou osobnost a klučičí chování, že je trochu jiné než ženské a že v tom budou tak nějak rozumně pozbuzováni. Další věc, čekali jsme, že děti postupně budou stále sebevědomější a stále svobodomyslnější. Že budou popřávat ostatním, aby mohli hodně svobodně mluvit, že vůbec nebude přicházet v úvahu, že mohla být zaváděna jakákoliv cenzura a podobně. Předposlední bod. Měli jsme za to, že když se dá rodičům možnost, aby spolu ovlivňovali to, jak vypadá škola, že tu školu budou tlačit k tomu, aby měla vysokou úroveň a že se sami rodiče budou snažit, aby se toho děti hodně naučili. A poslední věc. Měli jsme za to, že v celkové společnosti bude ubývat konfliktů mezi rodiči a dětmi. Protože jsme měli za to, že hodně konfliktů souviselo s komunistickým režimem. Všech těchto 7 bodů, které vypadají docela logicky a pořád mám pocit, že jsme vlastně očekávali právem, žádný z nich se nenaplnil. A já se teď pokusím ukázat, jak se nenaplnili a jaké příčiny jsou zatím. A pochopitelně, co se s tím dá dělat, aby se to alespoň zmírnilo. Protože to, že by se to úplně zlepšilo velmi rychle, to si myslím, že není realistické. A zmírnit se ty věci můžou. Když budu mluvit o příčinách těch věcí, tak to je asi jen taková metodická odbočka. Když třeba přemýšlíme o životě někoho, kdo spáchal sebevraždu, a teď vidíme jeho život, tak si můžeme všimnout, že se narodil s nemoc dobrou genetickou výbavou, potom se mu stalo, že v dětství chodil do nějaké školy, kde zrovna na potvoru byla nějaká hodně agresivní banda a on tam byl šikanován. Potom, když byl v dospívání, tak já nevím, jeho otci se stal nějaký úraz, jeho matka začala pít, prostě taková nešťastná rodinná situace. Potom se oženil a oženil se špatně s manželkou, která se k němu nehodila. A nakonec ještě, když byl v nějakém kritickém věku, 30-40 let,
tak přišla hospodářská krize a on přišel o práci. A je to 6-7 bodů a pravděpodobně, kdyby jeden nebo dva z těch bodů nenastaly, tak jeho život byl taky docela bídný a neskončil se vraždou. A my nedokážeme říct, že jeden z těch bodů byl hlavní. Byl hlavní geny, nebo hlavní to, že přišla krize, nebo že se špatně oženil, nebo že to, že jeho otec měl úraz. Nedá se to prostě říct. Dá se jenom říct, že tahle směs se ukázala smrtící. A nedokážeme najít jeden bod zatím, abychom řekli, to všechno má jednu společnou příčinu. Protože hledání jedné společné příčiny, to patří do náboženství nebo do filozofie, za vším může být Bůh nebo ďábel, nebo já nevím, mája, závoj, mámení, nebo něco jiného. A já to nechci, jako, já to nechci zlehčovat, protože vím, že to je důležité v našem životě. Ale když se snažíme najít nějaké rozumné vědecké vysvětlení, není žádná jedna příčina. Vždycky musíme najít kombinaci příčin. A pravděpodobně je to tak, že kdybychom jednu z těch mnoha příčin odstranili nebo změnili, tak se i změní celkový výsledek. V našich případech asi často k lepšímu. Takže já začnu kvalitou výuky. Ona pořád ještě taková představa, že před 30 lety byly školy takové, že jsem učil marxismus a leninismus a potom jsme přišli do Evropské unie a začala se učit matematika a čeština a angličtina a děti jsou ještě docela chytré a tak. Nicméně někdo takový názor může mít, někdo má jiný názor, ale existují objektivní data. Ta objektivní data, například, vyšly na stránce České školní inspekce a jsou to data z mezinárodního srovnávacího výzkumu PISA, Program for International Student Assessment. To je program pro mezinárodní hodnocení studentů. Já ještě jednou řeknu tady do televize, že to je na stránce České školní inspekce a je to výzkum PISA. Já to takové zdůrazňuji proto, že v Čechách jsou dva servery, jeden se mě tuším, že je Demagog a druhý manipulátoři. A já jsem oblíbeným objektem článku na těch serverech a většinou ten článek vypadá tak, že vezmou nějakou moji vytrženou větu v nějaké přednášce, ještě ji hodně zkreslí, pak řeknou tedy, že to, co je hodně zkresleno a vytrženo z kontextu, nikdy oni nedokážou najít. Samozřejmě, to dává smysl. A pak je tam veliký titulek Hampl zase lhal, nebo hoax z dvojtečka Hampl něco. Samozřejmě to nehoráznost, jenže ono v době, kdy většina české žurnalistiky funguje tak, že umíte Ctrl-C, Ctrl-V, a to ani špičková média už dneska v podstatě nekontrolují pravdivost toho, co mají v článcích. Normálně mechanicky kopírují. Takže pokud se vám jedna taková věc přihodí, tak už to najednou najdete na iDnesu, najdete to na Aktuálně, najdete to samozřejmě na Hlídacím psu a dalších serverech ty celé stejné překopírované odstavce a žel, jak se to dokonce ukázalo ve zprávě ministerstva vnitra. Dokonce včetně formulací a i nějaké drobné chyby. Jo, prostě takhle tom celé překopírované. Takže žijeme v době kopírování a doufám tedy, že tentokrát si tu zprávu dohledají. Takže co říká mezinárodní zpráva? Nebo ještě jinak. Všichni asi dokážeme si snadno všimnout, že pokud jde o takové ty faktické vědomosti, kolik toho dětí znají z dějepisu, zeměpisu a podobně, že se to jako hrozně snížilo, to, kolik toho dětí vědí. Ale jak je to třeba s matematikou? Protože to nevidíme tak denně, jak se na tom děti s matematikou. Tak podle výzkumu PISA si matematické dovednosti českých dětí za posledních 20 let, nebo asi to 24 let, kdy jsou ta data, snížily o více než 20 bodů. Teď vy nevíte, co to je 20 bodů, jestli to je hodně nebo málo. 20 bodů je rozdíl mezi Japonskem a Francií. To znamená, když si vezmete na jedné straně ty japonské děti, které se rodí s těmi velmi výkonnými mozky a mají tu školu, která je nesmírně náročná a hrozně se snaží, a je to opravdu jako zaměřené na ty matematické dovednosti, tak kolik toho ty děti umí, když jsou někde na konci základní školy? A proti tomu si vezmete Francii, která je vyhlášená, řekněme, dobrým životním stylem a jídlem a vínem, ale ne tak moc vědou a matematickými schopnostmi. A ještě
víte, že taky Francouzi to s tou, řekněme, dvinou studijní nemají taky tak úplně, že by to přeháněli. Vezmete si tyhle ty dva body, takže čeští daňoví poplatníci zaplatili několik desítek miliard za to, že se jich děti posunuli jakoby od Japonska do, po Francii. Tohle to se stalo. Což, asi bych člověk řekl, hrůzostrašný výsledek. Přírodovědné znalosti, které jsou podstatné proto, jestli pak v té zemi jsou, vyrůstají dobří technici, a, nebo jestli vyrůstají dobří biologové a podobně, protože ono to není jenom o tom, vždycky jenom o těch pár vynikajících vědcích, je to o tom, jestli existuje ta základna těch lidí, kteří umí dobře matiku, fyziku a z nich pak vyrostly těch pár skvělých techniků, nebo kteří umí dobře tu biologii, chemii a z nich pak vyroste těch pár nobelistů třeba. Tak v přírodních vědách se zase nouhou české děti zhoršuje o 15 bodů. Takže není to úplně takový rozdíl, je to o maličko méně, ale opět hruzostrašné zhoršení. Ale my přece víme, že se české děti už teď nemusí učit, že jsou orientované na kompetence, že jsou vedeny k tomu, aby si všechno snadno našli a hlavně, aby tomu porozuměli. Tak, je to, tak jak je to se schopností číst s porozuměním? Ta se taky zhoršila. Nezhoršila se o tolik, ale taky šla dolů. A jenom k tomu ještě uvedu, ono u té schopnosti číst s porozuměním, by si člověk třeba řekl, že je to proto, že se dělají nějaké staré texty, že už ty děti teď třeba jako se nekoukají do těch prastarých knih, protože v těch textech nevycházejí dobře. Ale ne, ty testy se aktualizují. Teď třeba ten předloňský test vypadal tak, že ty děti tam dostanou záznam nějaké diskuze na internetu a mají si přečíst ty krátké příspěvky a z toho poznat, jaké tam byly názory. No a tohle to je problém. Tohle je pro české školní děti problém. I v tom prostředí, které by pro ně mělo být takové, že tam jsou jako ryba ve vodě, každodenní, ani tam to není. To znamená, ono to není jenom o tom, že by se po dítětech chtělo něco zastaralého, je to o tom, že prostě ztrácejí schopnosti. Ono je všeobecně známo, že v posledních 20-30 letech se nepatrně snižuje IQ v Evropě. Nicméně také dramatické propady nelze vysvětlit snížením IQ. To je prostě o tom, že škola funguje jinak. A otázka samozřejmě tady je, proč škola funguje jinak. Já se teď vrátím trochu do minulosti. Máme rok 1948, k moci se dostali komunisti, rozmetali všechno, co mohli, jenže ono se také stalo to, že už v roce 52 byl proces se Slánským, sebevědomí těch komunistů už tak jako nebylo, tak jako v tom roce 48-49, 53 země byl Gottwald, 56 byl odhalen takzvaný kult osobnosti. To znamená, ono to období takového toho nejšílenějšího komunismu trvalo v podstatě 5 let. A 5 let nestačí k tomu, aby se úplně přetrhaly životní vzorce, aby úplně zmizela zkušenost. Většina učitelů, kteří učili v roce 1952-53, byli ti stejní, kteří tam učili ještě před příchodem komunistů. To znamená, mohli jsme říct učitelé ze staré školy. A pak se stalo to, že ti komunisté se chovali relativně pragmaticky a nechali podstatnou část toho, jak vypadaly školy předtím, tak podstatnou část toho nechali. Ono to do značné míry souviselo s tím, že ať ti komunisti chtěli být, byli jacíkoliv, tak ta země, které vládly, ta země musela čelit nějaké konkurenci. Oni potřebovali, aby jim fungovaly fabriky, aby se tam něco vyvíjelo. Víte, že tady v České republice se dělaly velké investiční celky a složité věci. Potřebovali, aby ta země měla takovou armádu, aby nebyla o moc horší než ty armády na západě. Potřebovali, abychom technologicky příliš nezastarali. To znamená, oni si nemohli dovolit, aby jim to školství kleslo neomezeně nízko. To by znamenalo, že ta země nebude schopna se ubránit a že kapitalista je přiválcují. Takže ať chtěli nebo ne, museli prostě pragmaticky vzít něco z toho starého školství a nechat to při životě. Docela logicky. A tady je dobré si všimnout toho, že dnes
jsou na Českou republiku úplně, úplně jiné požadavky, co se týče ekonomiky. Když jsem mluvil o tom hrůzostrašném poklesu úrovně výuky ve školách, tak připomínám, že podle názoru Svazu průmyslu, což jsou zástupci těch největších firm, dneska většinou zahraničních, je české školství správné. Oni jsou s tím spokojeni. Takhle to má fungovat. A ono to samozřejmě dává smysl. Protože jestliže chceme, aby tady byla země, kde budou jenom nějaké obrovské montovny, které budou dělat nebo výrobní součástek, které se nakonec stejně ty součástky budou navrhovat někde v cizině, když se tady jde nějaký jako super talentovaný jedinec, no tak to vezme do té ciziny a ten pak se bude ochytřovat navzájem s těmi Američany nebo Švédy, nebo kdo to bude. A tady potřebujeme, pokud se dá tady nějaký úkol složitější tady do České republiky, tak jeho typicky udělejte tuhle součástku o dva hledy levnější na součástku, snižte o něco náklady. A nebo tuhleto součástku vyrábějte o trošku rychleji. Ale nic jiného se nechce. A naopak, nikdo nechce, aby tady byli moc chytří lidé, kteří to budou vrtat, kteří budou zpochybňovat se vůbec i zapotřebí a co není, kteří budou dokonce možná zakládat svoje firmy, nebo kteří budou chytřejší než to vedení. To je asi to poslední, kdybych byl v kůži nějakého korporátního kapitána, tak je to poslední, co bych chtěl. Česká republika nečelí žádné konkurenci v tom smyslu, že bychom měli někoho, kdo ohrožuje naši nezávislost, ale že bychom tady museli být lepší než on. Z hlediska té korporace se to nenazvá konkurencí. Prostě, když budou o něco levnější Ukrajinci nebo lepší, tak se ho přesunu na Ukrajinu a nic jiného se nepotřebuje. To znamená, školství, které tady vyrůstá, je školství, které odpovídá ekonomickým potřebám naší doby. Doby, kdy se nedělají investiční celky, ale dělají se jednoduché součástky, kdy to, co je podstatné, se rozhoduje v zahraničí a tady se opravdu dělají jen takové ty montážní a jednoduché technologické věci. Ono, další věc je to, že jestliže vám klesá úroveň, tak se po určité době sepne taková divná zpětná vazba, že to, co doteďka bylo samozřejmé, začne být chápané jako nesnesitelně obtížné. A to přesně vidíme, že se děje u maturity. Každé 2-3 roky, kdy jsou státní maturity, se najednou narazí na to, že je to jako strašně těžké a že děti to nemůžou umět. Vždycky se to vyřeší tím, že se oseká učivo, vždycky se sníží ještě úroveň té maturity. Ale pozor, ono to, kam se to sníží, to není konečný stav. To za další rok, dva bude opět pokládáno za nesnesitelně obtížné a znovu se to bude snižovat a znovu se to bude snižovat. Jako by to nemělo žádné dno. Ono teda trochu se zdá, že by tam nějaké dno mohlo být. Když jsem mluvil o těch datech PISA, tam se ukázalo, že takového dna dosáhla Česká republika někdy v roce 2016. To znamená děti, které někdy v roce 2011 nastupovali do škol, pak už ta úroveň nešla dolů, ale pozor, co se stalo od té doby, když si to konečně sedlo na to dno a snad už by to mohlo být pořád stejné, přišla inkluze. A znovu pád. Takže ta data, která jako to, kolik toho budou umět děti ve školách, kdy byla inkluze, ta ještě nemáme. A já se obávám, že už to není jako že už to nebude jako od Japonska k Francii, a že to klidně může být jako od Japonska k Nigérii nebo něco takového. To uvidíme. Ale zdá se, že nikomu to nevadí. Na ministerstvu školství nikdo nepřišel o místo. Žádný minister kvůli tomu neodstoupil. Žádný skandál není. A pokaždé je jediná odpověď, tak si dá víc peněz za školství. Nikdo neřeší, co se s ním bude dělat. Ona další věc, samozřejmě já se k tomu ještě vrátím, že rodiče přestali tlačit na to, aby se toho děti hodně naučili. Byly doby, kdy na tom rodičům opravdu záleželo. Tohle žel je pryč. Další věc, která je podstatná, a ta už funguje žel od toho roku 19, od té poviny 90. let, a to jsou neziskovky. Ono o neziskovkách se mluví hodně, ale tady je dobré připomenout, že existují speciální neziskovky zaměřené jenom na školství. Jenom na a teď nemyslím jenom takové ty ideologické věci, ale jenom na způsob výuky. A řekl, to je skvělé, tam budou ti experti, ty budou mít ty inovativní způsoby, ale se děti naučili hodně dobře počítat
a zpívají jazykům a vybavila škola. To bude senzační. A mnoho lidí tu představu má, já jsem taky měl, když se objevovaly taková jména jako Edwin. Ve skutečnosti tam jsou lidé, kteří jsou naprosto nekompetentní. 90% z nich nikdy nebo ve školách ani nemá odpovídající vzdělání, ale dostali nějaký grant ze Sorosovy otevřené společnosti a už jedou a už tlačí ty moderní metody výuky. Žel, oni nejen, že to tlačí v tom smyslu, že neustále pořádají nějaké konference, ale v tuto chvíli také například už mají v pravomoc v Praze dosazovat ředitele. To znamená, vybírají ředitele škol. A pochopitelně dokážete si představit takové neskovky, když vybírá ředitele, podle čeho ho bude vybírat. Že to opravdu asi úroveň výuky nebude. A poslední věc, která se děje a která souvisí s těmi neziskovkami. A ta je ta, že ty neziskovky získaly moc měnit lidi na ministerstvech. Dneska je to tak, že když se ta parta rozhodne, že se nelíbí jakýkoliv člověk na ministerstvu, já nevím teď vnitra, ale v našem případě školství, tak opravdu na něj ukážou, můžou na ně ukázat prstem, řeknou to jméno, druhý den se ve 3-4 novinách objeví jméno toho úředníka, že je nějaký zpátečnický ksenofobní nebo něco jiného, to se ani nemusí vůbec nic dokazovat, stačí nějaké neurčité obvinění, když se vkne, že podporuje nenávist. Co to znamená? To je tak nekonkrétní, jo, nikdo to neví. Že bigotní katolík, jak se měří bigotnost, jo, prostě řekne si něco takové nějaké úplně neurčité obvinění, a to už stačí, aby ten člověk přišel o práci. Protože ministr nebude riskovat, že o něm vyjde dalších 5-7 negativních článků. Takže to člověka prostě vykopne. A ten člověk nemá nejmenší šanci se bránit, může ho pak dávat k soudu a nakonec to možná po letech vyhraje a získá nějaké zarosti učinění, ale to už je v zásadě úplně bezvýznamné. A všichni to vědí. Vědí to ministerstvo a ví to ta neziskovka. Tím pádem si můžou dovolit úplně všechno. A poslední takový bod k tomu snížení výuky. Když tady v polovině 90. let začaly ty neziskovky, tak oni uznávali, ano, české děti toho umí hodně, umí toho výrazně více než děti v západní Evropě, ale nejsou dost šťastné. A ono na první pohled to není, že jo, až taková hloupost. Každý chce být šťastný, nikdo nechce, aby naše děti byly frustrované. A obecně je pravda, že když člověka nějaká práce baví a jde mu to a cítí se v tom dobře, že to je daleko lépe. Takže rozhodně bylo lepší, aby děti byly ve školách šťastné než frustrované a aby se nevraceli ze školy s pláčem a nevím co všechno. Ale jestliže mě ta práce baví a cítím se v tom do určité míry šťastný a je to založené na tom, že to je těžké a já jsem dostal 2 pětku a pak 2 pětku a byl jsem houževnatý a nakonec jsem to vytáhl na 3 a jde mi to a naučil jsem se to, tak to mi dává úplně jiný pocit a úplně jiné sebevědomí, než to, když přijdu do školy a od první chvíle nikdo po mně nesmí nic chtít, já se naučím jenom fňukat a stěžovat si, nikdy nebudu dělat něco, co mě nebaví, nikdy nebudu dělat nic těžkého. To není ten šťastný člověk, taková napodobenina. A ono se to pak pozná do psychické odolnosti. Ten první, který si to svoje štěstí zasloužil, když to tak řeknu, ten potom v životě v těžkých situacích obstojí a i to jeho štěstí je takové jako pro něj prostě silnější. Zatímco ten, kdo jenom je šťastný v tom smyslu, že prostě každá frustrace se mu odstraní z cesty, to je defektní osobnost. Ano, se to projeví dříve či později. Ale žel, převládl názor, že děti nemají se učit houževnatosti a mnohé děti, já bych řekl, dneska to už jsou celé dospělé generace, nedostaly šanci projít si tím, že něco je těžkého a že se to přesto naučí. Protože přece normální reakce je, nebo by to mělo být, když to je nepřiměřeně těžké, tak tomu dítěti poskytnu oporu, seženu doučování, najdu nějakou metodu, aby se to mohlo naučit, ta matematiku musí už nějaká speciální metoda, a ne to, že to nechám být. Ale převládla, a to šlo jednoznačně od prvních věcí neziskovek, převládla ta mentalita, nechme to být, ať se nedělá nic, co je frustrující. Tím se dostáváme k neziskovkám. To je moje druhá teze, věřili jsme, že školy budou ideologicky neutrální. Že máme školy, které jsou tak ideologizované, jak jsme si před rokem 89 neuměli představit. A já nespochybnuju, že před rokem 89 se také ve školách učila občanská nauka
a že tam vysely nějaké ty rudé hvězdy a my jsme dokonce měli nějaký obraz Marxe nebo Lenina, já se to nepamatuju, někde v aule, ale já jsem se nesetkal s nikým, kdo by to bral vážně. Ani ti učitelé. A nejen, že ani ty učitelé. Představte si, že by v roce 1980 byl vyhlášen program celostátní, že děti málo znají Karla Marxe a že tady bude program Marx do škol a že by se na to vyčlenilo 200 nebo 300 pracovních míst. To bylo nemyslitelné i za toho bolševika. A dneska to je normální. Tenhle týden jsem zase dostal, že se chystá nějaký další program, takzvané mediální gramotnosti. Mezi těmi lidmi, co to vede, je ten pán, co o mě šíří ty lži, ten pan Semper, a on šíří o všech. To má prostě ty celé servery, kde každý článek je nepravdivý. Tak teď má ambice vést ten program mediální gramotnost. A jsou tam takový podobní výlupci. A už to vypadá, že tam budou ty miliardy, ty stovky nových pracovních míst a už to je. Takže to je k tomu celkovému obrazu. Ale asi každý z vás setkal s tím, že na škole jsou pořádány neustále nájezdy neziskovek jako Člověk v tísni, Lékaři bez hranic, nějaký program Edison a spoustu dalších. Já je teď nechci vyjmenovávat, to jich možná bylo 20-30. Navíc oni neustále se mění a žel, neustále jsou zakládány nové. Mě každou chvíli někdo něco přepošle a já zjišťuju, že často je to třeba tak, že nějací 20 studenti Masarykovy univerzity si prostě tak 20 studenti založí neziskovku, že budou chodit do škol, učit děti, jak mají správně, co si mají myslet o globálním oteplování třeba. No a ti 20 studenti na to hned dostanou peníze. Je to opravdu tak snadné. A už jedou a už tady do těch škol. A ono nejde jenom o to, že ta atmosféra je tam tak velice ideologická, že se tam ztrácí možnost o těch věcech svobodně diskutovat, že se děti odnaučují myslet, zvláště když v předmětech jako matematika, fyzika se ta úroveň stále snižuje. Ale ono jde taky o to, že, jak to říct, ty děti tam vidí jako určité vzory. Prostě přijde tam ta neziskovka, ti lidé jsou na tom dobře, jiné jsou za vodou, ale ti si říkají, takhle bych jednou na tom chtěl být. Ne jako moji rodiče, kteří se dvou a nakonec stejně nic nemají, ale podívejte se na tyhle ty borce. A to je něco, čemu se velice obtížně odolává. Další věc, mění se osnovy. A že ty věci, o kterých by se mělo diskutovat, a ty, co o nich diskutovat nesmí, už se rovnou strkají do těch osnov tak, že já nevím, typicky, jestli člověk ovlivňuje nebo ovlivňuje klima. Což je prostě otázka, která je složitá. Já mám na to nějaký názor, jiní lidé na to mají nějaký jiný názor. Ale děti jsou vedeny k tomu, že o tomhle se diskutovat nesmí. Je to přece jasné. A už si to učí v 6, 7, 8 letech. Stává se to součástí jejich osobnosti a odnaučí se přemýšlet. Další věc, která se změnila, a to je to, ona se opravdu zvýšila úroveň úroveň té propagandy se zvýšila. Mnohé z toho, co dneska jde do školy jako propaganda, jako opravdu jako normální politická propaganda, má velice slušnou úroveň, je to dobře propracované, je to udělané hravou formou, opravdu je to silné. Jsou v tom už i nějaké psychologické poznatky, o kterých ty komunisti neměli opravdu ani páru. A řeknu vám třeba příklad. V Německu se před časem dělali takový experiment, dělali ho na dospělých lidech, ale ono se na dětech by to fungovalo stejně. Rozdělili ty lidi náhodně do dvou skupin a jedné celý den promítali filmy a dávali přednášky o tom, jak jsou hrozně zdravá játra. O tom, jaký jistý játra je vlastenecké a o tom, jak je to zdravé a pak nějaký film o játrech a dokonce pak nějaký film s tím, kde ta záporná postava nechtěla jistý játra. A prostě celý den takhle oni hustili tu propagandu, jak je důležité jíst játra. Tu druhou skupinu do té žádnou propagandu nehustili, ale dali jim
půdení úkol, sestavte kampaň, která by měla přesvědčit lidi, aby jedli játra. A takže oni také udělali nějakou kampaň a potom se těm lidem rozdali dotazníky. A zajímavé je, že ti, kdo dělali tu propagandu, mezi těmi bylo mnohem vyšší přesvědčení, že játra jsou skvělá, než mezi těmi, kdo se dívali celý den na ty filmy. Všimněte si, jak často je teď ve školách takové zadání, přesvědčte lidi ve své vesnici nebo ve svém městě, že když se tam nasiluje skupina muslimů, že to bude dobré. Všichni, jo, protože to je účinná indoktrinace. A ono, takže pak, já jsem se setkal s tím, že mi říkala učitelka ze základní školy v druhé třídě, když se tady děti, jaké znáte náboženství, nejvíce děti zná islám. To je prostě už výsledek toho, jak se to těch dětí cpe. A že ono to má i nějaké dopady na psychiku. Možná, že jste všichni viděli, nebo mnozí z vás na videích, plačící děti, které pláčí nad uhlíkovou stopou a globálním oteplováním, aniž by věděli, co to je. Desetiletá plačící holčička, která opravdu brečí, protože to chápe tak, jak už ona sama uhoří do 2 let nebo něco takového. A když se prostě představí, jaký to bude bolet a tak. A vemte si, jak, v jakých traumatech rostou ty děti. Kdyby někdo kvůli čemukoliv jinému strašil děti, tak půjde do vězení. A tohle se do těch dětem cpe. V řadě případů se těch dětem cpe, že jejich rodiče jsou nějaký zločinci. Teď jaký to pak má vliv na jejich rodiny a na všechno. A pak jsou samozřejmě ty záležitosti kolem pohlaví. Tak to je ještě úplně to strán za chvíli. Ono, to, co je zatím, tak jako jsem před chvílí mluvil o tom, že se změnila poptávka z hlediska ekonomiky, tak ona se také změnila mocenská struktura společnosti. Dnes v roce 2020 jsme společností, kdy každý, nebo kdy naprostá většina lidí v naprosto extrémní a nezdravé míře závisí na nějakých svých nadřízených. Ono vždycky v každém režimu člověk závisí na svém nadřízeném. To není žádný objev, také už je to tisíce let. Ale bývalo to tak, že když je člověk dobrý řemeslník nebo dobrý učitel nebo co jiného, tak se může cítit silný, když ho vyhodí jeden, půjde jinam. Jenže dnes, když je všechno centralizované, trh je rozdělen mezi pár neziskovek, které stejně všechny platí jedna otevřená společnost. Školství je centralizováno, všechno je státní, věda je centralizována, protože je pár center grantů, které jsou na zem propojené, a kde dostane granty z toho centra, tak končí. To znamená, je velice těžké z toho jako je vystoupit, a lidé se učí poslouchat. A to je přesně to, máme tu ideologii škol, kdy člověk by mohl říct, já si nesouhlasím, já nechci, aby na naší škole tohleto bylo, ale fakticky ta možnost není, protože pokud člověk má problém na jedné, víš, úplně problém na všech a málo kdo je takový, že by měl tu pozici, že z toho může vypadnout. Druhá věc, která s tím souvisí, je to, že zmizela možnost pečovat o, nebo jak to říct, velice se zúžila péče o děti, které jsou jakoliv zvláštní, výjimečné nebo něco podobného. My to vidíme na inkluzi. A o inkluzi se mluví nejčastěji, ta kritika je v tom, že jsou ty divoké děti ve třídách a že tedy se snižuje celková kvalita výuky. Ale pozor, těmi v tuto chvíli nejhoršími obětmi jsou ty děti s malými schopnostmi nebo s podprůměrnými schopnostmi, pro které byly výborné speciální školy. Tady v České republice bylo know-how, kterého se učil celý svět, desítky let se to stavělo a tyhle ty speciální školy jsou rušeny. A to dítě vrznou to do nějakého běžného kolektivu, kde vůbec nikdo se nemůže věnovat jeho potřebám. Ale ono to, co tady vidím na tomto příkladu té inkluze, je fakticky, to se týká prostě všech skupin dětí. Ono se nejvíc mluví o těch hodně nadaných dětech. Já se přiznám, že ten problém s péčí o hodně nadané děti nevidím tak tragicky, protože oni jsou prostě nadané. To znamená, ti lidi jsou chytří a oni si poradí.
a jakoukoliv překážky jim to postaví, tak nakonec to nějak převezou. Ale o čem se třeba málo mluví, jsou kluci ve školách. Tak jak škola byla nastavena za poslední 20 let, je extrémně nepřátelská vůči klukům. A tady máme tisíce kluků, kteří, a já bych řekl ještě takové jako nejvíc z těch kluků, ta skupina, která to odnáší, já bych řekl typicky to kluk prostě z nějakého dělnického nebo dělnického prostředí, možná s IQ maličko pod průměrem. To znamená kluk, který by asi nikdy nebyl nositel Nobelovy ceny, ani by nedostal profesuru, ale mohl by být dobře třeba středním technickým kádrem, průmyslovákem, možná bakaláře nějakého strojírenství a mohl by skvěle dělat nějakou práci. Spousta takových kluků končí ve skladech, jako skladníci a podobně. A ono není špatné na to být skladník. Ale je to nevyužitý potenciál, když ten kluk mohl být, řekněme, konstruktér. A je to o tom, že ta škola v podstatě od první třídy je systematicky nepřátelská ke klukům. Ale ono jde o to, že ta škola, tak jak je teď postavená, primárně pod vlivem těch neziskovek a těch svých moderních koncepcí, je nepřátelská vlastně vůči všem. Tak jako ano, pokud si umíte dobře stěžovat a dát židle do kruhu a mluvit o tom, jak se cítíte utlačen, pro tyhle ty děti je to dobré. Což jsou žel takový ti hodně inteligentní hajzlíci, kteří velmi dobře pochopí, co je ta cesta nahoru a že to není zrovna pevně se učit. Ale pro ty ostatní to špatné je. A samozřejmě v takovém prostředí je pak velice snadné tam tlačit jakoukoliv ideologii, protože všichni jsou vystresovaní, všichni jsou vystrašení, všichni se bojí. Nikdo se proti tomu nepostaví. Další bod. Věřili jsme, že rodiče budou tlačit na úroveň škol a že se budou stěžovat, když toho dítě málo umí. To je řečnická otázka, kdo jste učitele. Jestli za posledních 10 let někdo z vás někdy narazil na případ, že by rodič přišel a stěžoval si, pane učitele, vy jste moc mírný, naše dítě toho málo umí, já chci, aby to umělo z matematiky víc. Neexistuje to. Za to jsou masové stížnosti, jak to, že moje dítě dostalo trojku, teď mě dostat jedničku, a že to neumělo, no a co? To je, takhle se chovají dnešní rodiče. A samozřejmě je to psychologicky a sociologicky vlastně jakoby úžasná otázka. Jak je možné, že rodiče chtějí, aby děti byly hloupé? A zase, kdyby to byl jeden rodič, řekneme, že je to nějaké postižení. Ale když je to masové, tak se musíme najít nějakou chybu systému. A myslím, že tady hraje roli několik věcí. První věc je to, že rodiče v téhle době jsou, já bych neřekl zlí ani hloupí, ale jsou bezradní. Myslím, že bezradnost je dobré slovo. V době, kdy jsem byl vychováván já, nebo asi většina z vás, myslím, že i lidé jsou mladší než já, tak kdyby se našich rodičů někdo zeptal, jaké má být vaše dítě, aby se uplatnilo v životě, takže by na to ti rodiče nějak dokázali odpovědět. Samozřejmě nebyli to profesionální psychologové, nedokázali by na to odpovědět jako nějak jako úplně sofistikovaně a dali by to dohromady. Že má být ten člověk pracovitý, spolehlivý, poctivý, ale zase nepřehnaně poctivý, protože to taky není jako úplná životní výhoda, že má mít schopnost vytvářet dobré vztahy ve svém okolí, nemá se asi zaplést do politiky, to by taky asi možná řekli moji rodiče, má si věřit, má být hodně chytrý, má to hodně vědět. Takhle nějak plus minus, a to by řekli, ten se uplatní v každém režimu, ať tedy budou komunisté nebo kapitalisté, to budou potřebovat všichni. Když se ptají dnešního rodiče, jaké má být to dítě, aby se jednou v životě uplatnilo? Já myslím, že většina z nich na to odpovědět neuměla. A ono se zdá i z těch jako pár výzkumů, které na to jsou, že opravdu ti rodiče to nevědí. A jeden z problémů, který to způsobuje, je to, podívejte se na mediální vzory. Nějací mladí úspěšní lidé, o kterých čtete v novinách. Zjistíte si, že tam jsou dva typy lidí. Jedni se narodili naprosto geniální, a v 19 letech měli firmu a ve 22 letech ta firma dělala 20 miliardový obrat,
a ve 26 jsou rentiéři a skvělé. Nebo jsou tu nějaký špičkoví vědci. A zase to o tom, že se narodili prostě s tak úžasným mozkem, že v těch 18 byli na MIT a v 21 už kandidují na dobovou cenu a nevím co všechno. Takže to je jiný vzorek, které vidíme, což je v podstatě nepoužitelné pro těch 99,9%, kteří se prostě nenarodili s takovým mozkem. A pak je ten druhý vzor, a to jsou lidé, kteří jsou divně političtí aktivisti, takový ti divní političtí aktivisti, jsou drzí, ufňukaní, já bych řekl odporní frackové, řečeno prostě řečí náš starších pánů. Jo, je to ta aktivistka, která tady v Brně před časem vyvolala nějaký úplně zbytečný konflikt při nějaké místní demonstraci. A teď už mezi tím je v Praze, kde dělá demonstrace proti počasí. A mezi tím dělá něco dalšího. Ano, to je televizní hvězda. Nebo někdo, komu se podařilo, že byl poslán do New Yorku do nějakého dětského parlamentu. A tam řekne projev. A byla ta holčička v televizi. A pak je takový třetí vzor, který s tím souvisí, a to jsou děti, nebo nejen děti, jsou to lidé, kteří se dostali nahoru tím, že mají problém a fňukají a neumí si s tím poradit. A zase řeknu příklad takové z ciziny, ale kdybychom našli takové podobné u nás. V Austrálii teď národním hrdinou, Lilliput, který chodil do základní školy a tam byl šikanován. Což asi jako není tak jako těžké si představit takový příběh, asi jich je mnoho na světě. Nicméně tenhle Lilliput, poté co byl šikanován, tak plakal, že chce spáchat sebevraždu a prosil maminku, aby mu dala provaz, aby se mohl oběsit. A to video, kde pláče, že chce, aby se mohl oběsit, aby mu maminka přinesla provaz, obletělo svět, ten chlapec se stal obdivovaným. A teď dokonce, když australská reprezentace někde šla, tak on tam jako si mohl jít s těmi dospělými fotbalisty jako národní hrdina. Nemělo by to být spíš tak, že ten kluk 2 roky posiloval a naučil se nějaké speciální bojové umění a navzdory tomu, že Lilliput někoho zrubal? To by bylo přece normální. Takové vzory by měli normálně lidi mít. A potom by ho to koukal ne všichni obdivovat, protože by měli říct, ano, navzdory tomu handicapu si se nevzdal, pracoval si na tom a dosáhl si něco, co ty osadňuje zadarmo. Ale ne, on se rozplakal a to je ta hrdinství. A on je tohleto, že téměř všude, já jsem si na to vzpomněl před nějakými 2-3 lety, jsem byl v televizi na nějaké debatě o feminismu a tam mezi těmi odpůrkyněmi byla nějaká paní, jejíž zásluha spočívala v tom, že někdy 10 let předtím, toho už byla paní přes 40, a když jí bylo asi 30 let, tak jela v tramvaji a tam někdo, nějaký prostě muž na ní vytáhl penis, že ukázal penis. A ona se dostala trauma. A teď jako po těch, já nevím kolika letech, tam prostě přišla ta televize a vypadala jako traumatizovaná. A to byla ta její zásluha. No, opravdu si myslím, že nejsem jenom staromilec, když říkám, že normální by mělo být, a před časem to tak bylo, že by hrdinkou měla být žena, které se tohleto stane a která tam dojde a profackuje toho člověka, nebo na ně zavolá policii a prostě jako nějak to vyřeší tu situaci. Jo, a k tomu, že by měl být lidé vedení. Ne, hrdina ten, kdo je traumatizován. Což samozřejmě dává smysl, protože když je někdo traumatizován, tak vytvoří pracovní místa pro spoustu dalších lidí a můžou mít ty živě dokola, můžou tam být 4 terapeuti a 5. supervizor terapeut a 6. to bude učit a jde to do nekonečna. A je to destruktivní. Je to destruktivní a zvláště destruktivní pro malé děti. Že ty vyrůstají v tomhle prostředí, čím víc si stěžuješ, tím seš na tom lépe. Další věc, která myslím, že je docela podstatná. My jsme normálně naučeni čelit propagandě. Někomu nám to jde lépe, někomu hůře. Takže když v televizi vidíme zprávu o tom, že nějaký prací prášek je nejlepší, tak si to umíme velmi dobře zařadit a nebrat to tak úplně vážně. Umíme dobře čelit politické propagandě. Když čteme, že nějaká strana má nejlepší představitele a že nejslušnější nebo nejstatečnější nebo nejpravdomluvnější
tak taky všichni si to umíme nějak zařadit. Na to jsme zvyklí. Ale nenaučili jsme se ještě čelit propagandě ohledně výchovy. Jo, když je prostě tisk plný článků, které jsou naprosté pitomosti o tom, co se má dělat s dětmi a jak je důležitá výchova, jak je důležitá ta ona metoda a jak je důležitá nějaká jiná, my neuděláme to, že bychom se zeptali svých rodičů a prarodičů, nebo si nad tím položili otázky. Prostě tam to řekla autorita, někdo, kdo o sobě tvrdí, že je psycholog, nebo opravdu něco vystudoval, a už to jede. Což na jedné straně se pak promítá do školství, že se to promítá i do pedagogických fakult, takže vycházejí lidé, kteří umějí asi něco jiného, než by mě umět měli, ale také se to promítá do chování lidí. A zase, protože ti rodiče jsou nejistí, protože vlastně nevědí, do jakého světa vychávají svoje děti, nevidí, jaké ty děti mají být, a teď na ně jde tahle ta propaganda, takže přebírají ty nejděsivější vzory, včetně toho, že když jejich dítě dostane ve škole špatnou známku, tak neřeší, jak to udělat, aby se dítě tu látku doučilo, a řeší to, jak to udělat, aby učitel změnil známkování. A neuvědomují si, že to je pro ty děti špatné. Dále. Věřili jsme, že bude ubývat konfliktů. A to, co dneska vlastně tady vidíme, je generační konflikt, jaký v téhle zemi nebyl minimálně od 50. let a možná vůbec. Ono to nemusí znamenat, že všichni mladí lidé jsou zapojeni v tom konfliktu, a nemusí to znamenat, že všichni mladí lidé mají jiný názor než staří. Ono, když se podíváme třeba na 60. léta v západní Evropě a ve Spojených státech, kde byly takové ty studentské revoluce, hippies a tak, tak tehdy se těch revolučních aktivit účastnilo méně než 5% těch malých lidí. A přesto to už nějak změnilo celou tu generaci. Nějak tím byla celá dotčena. A statistiky z konce 60. let ve Francii, v době, kdy tam byly ty studentské revoluce, tam 85% mladých lidí říkalo, že souhlasí s morálními vzory svých rodičů. Jo, takže to byla fakt jako malá skupina. Ale ona malá aktivní skupina to dokáže posunout, a to tady přesně dneska vidíme, kdy to je pár studentů, kteří v podstatě ovlivňují atmosféru v celé zemi a ovlivňují všechno možné a nemožné. A on je taky, když pomenu takovou tu retoriku, jako ti staří lidé a šumlitou a tak, to všichni znáte, a to má cenu brát vážně. Ale je tam na druhé straně taky taková představa, že to vlastně je normální. Že ti mladí lidé vždycky byli takový jako trochu rebelští, vždycky to byli jak než rodiče, a ono se to časem zlepší, až budou mít svoje děti a tak. Nezlepší se to. Všimněte si, že není v zásadě žádný hodnotový rozdíl mezi dnešními 50. a 70. A všimněte si, že není téměř žádný hodnotový rozdíl mezi dnes 40-letými a 20-letými. Ale že je to někde mezi tím, že je prostě ten příkop. Jedna generace, ve které převládají voliči Zemana a národovci, jiná generace, ve kterou mají klíčový vliv, nechci říct, že převládají, ale mají klíčový vliv, voliči Drahoše a internacionalisté, nebo globalisté, nebo... Piráti. Ano, voliči Pirátů, typicky tam jsou. A... My se tudy dostáváme k tomu, že existují dva druhy generačních konfliktů. A je dobré to rozlišovat. Takový ten běžný generační konflikt spočívá v tom, že otci připadá, že jeho syn je příliš lehkomyslný, synovi připadá, že jeho otec je příliš rozvážný a pomalý. Vždycky je to tak, že děti si všimnou, že rodiče jsou trochu pokrytečtí, že když mluví o nějakých vzorech, že sami těm vzorům nedokážou úplně tak dostat. To je taky něco, co je normálního. Vždycky je to tak, že mladí by asi rádi o něco volnější sexuální morálku než ti staří. A spousta dalších věcí. A to tak jako normálně patří k životu. Ono je také dobré si všimnout v tomhle, že někdy tyhle ty konflikty tak jako plujou v zásadě bez problémů a jenom se to
odbyli nějakým drobným sporem o účest nebo oblékání nebo něco takového. Někdy jsou z toho hlubší spory a že to je hodně o tom, jestli v té společnosti vznikají nové příležitosti. Když je to tak, že pro ty mladé lidi je dost nových možností, jak založit svoje firmy, jak nastoupit do práce, jak si něco učit, potom mnohem méně revoltují. Pak se to odbyde s těmi modrými vlasy a nějak si to vyříkají. Když je to tak, že v té společnosti nepřibývá nových příležitostí, tak najednou začínají mladí a staří soutěžit mezi sebou, těm starým se ještě nechce odcházet, mladí už by potřebovali na jejich místo, protože by se taky potřebovali oženit a taky bydlet a všechno ostatní. A potom pochopitelně ten běžný generační konflikt takový ostřejší. A to je furt normální generační konflikt. Kromě toho jsou generační konflikty, které spočívají v tom, že ta jiná generace, ta nastupující, úplně zahodí svět svých rodičů, jejich základní hodnoty, jejich základní představu o světě a chce jít nějakou úplně jinou cestou. Klasicky 60. léta v Číně, Maovi studenti, kteří odhalovali svoje imperialistické rodiče. A nebo 50. léta u nás, kdy komsomolci, nebo jak to bylo, svazáci, rozkvačovali statky svých rodičů a podobně. Prostě je to úplně jiná, nejen jakože, že každý chce něco jiného, ale s tím jiná představa o světě. A to není smířitelné tím, že se rodiče budou hodně věnovat dětem. A ta otázka samozřejmě je, kdy je ten takový ten normální zdravý generační konflikt a kdy je ten generační konflikt, který rozbíjí svět a který ničí civilizaci. A zdá se, jak říká literatura, že ten nezdravý generační konflikt vzniká ve chvíli, kdy dosavadní svět přestává mladým lidem dávat oporu. Protože jim můžeme mluvit o národě, o cti, o poctivé práci a o mnoha dalších věcech, tak jak jsme zvyklí, ale ty mladí vcházejí do světa, kde budou muset nastoupit do nějaké korporace a ta po nich nebude chtít národní hodnoty, ta po nich nebude chtít poctivou práci, ta po nich bude chtít vymytý mozek. A ono pro ně přizpůsobit se svým rodičům znamená zároveň zavřít cestu k tomu novému světu, ale ty rodiče jim vlastně nedokážou dát nic jiného, protože co oni můžou dělat? Ono je v tomhle dobré si všimnout, a já jsem v tom už nějakou práci podnikl, kde neprobíhá dneska ten generační konflikt, protože jsou skupiny, které jsou toho úplně ušetřeny. První skupina jsou takový ti havlisté, novarchisté a podobně. Tam jsou rodiče promigrační, děti promigrační. Rodiče genderoví, děti genderové. Žádný generační konflikt, jo? Prostě tam si perfektně rozumí. A dává to smysl, protože ti rodiče těm dětem dokážou perfektně vytvořit kariéru a dítě, když má tu možnost, tak samozřejmě radši jde do toho, co se jim otevře, než aby šlo do konfliktu. Jiná taková skupina, které jsem si všiml, jsou někteří vesničtí řemeslníci. Otec má živnost, v zásadě na všechno ostatní kašle, syn chce dělat stejnou nebo podobnou práci, dělá tu práci s ním a mohou si na všechny, no prostě je to jejich svět. Tam máte minimální generační konflikty. Tam se hodně dobře přibírají vzory. A já jsem si ještě všiml takové třetí věci, ale to mám zatím jenom pár případů, takže nevím, jestli jak je to statisticky relevantní. A to jsou extrémně bohatí lidé. Takový ti, co zaměstnávají 5-10 tisíc lidí, já znám takových jenom pár, tam také jejich děti přibírají hodnoty naprosto perfektně, bez problémů, bez odmlouvání. Nevím tam o jediném případu nějakého generačního konfliktu. A myslím, že to je zatím taky to, že ten otec prostě dokáže vytvořit takový svět pro ty děti, že ty děti nemají žádnou chuť, jako se odcházet nebo něco takového. Tak. Dostáváme se k tomu, já jsem teď v podstatě tady líčil takový ten apokalyptický obraz. Opravdu myslím, že nepřeháním. A že zatím není jenom moje staromilství a to, že nesnáším ty mladé lidi a tak. Já ve skutečnosti proti mladým lidem nic nemám. Zvláště když jsou kus za ode mě. Ale ne, fakt jako... Ne,
jsem v pohodě. Opravdu uvědomuji si, že svět, do kterého oni dorůstají, je dramaticky obtížnější než do náš. Ale dramaticky. Já když si prostě vezmu, že mě je dneska 50, jsem v podstatě rentier, to znamená, že místo práce tady mohu jezdit po nějakých přednáškách, které mě baví, mohu si psát svoje knížky, mám splacený dům, jaké si nikdy nebudu moc dovolit lidé v další generaci, tak a uvědomuji si, že oni v této situaci nejsou. A není to proto, že já bych byl prostě chytřejší, ani že bych udělal nějaký úžasný objev nebo něco vynalezl. Je to jenom proto, že jsem měl štěstí, že jsem strávil většinu života ještě před vstupem do Evropské unie. Že byly jiné poměry a jiné šance, a kdy se dali dělat věci, které se dnes dělat nedají. Takže prostě není to jejich chyba, ale stejně otázka je, co s tím dělat a jestli se s tím vůbec něco dělat dá. První věc, to jsou ty neziskovky. Obávám se, že dokud ty různé organizace typu Člověk v tísni a Eduin a všechny další nebudou opravdu postaveny mimo zákon, takže se poměry v téhle zemi nezlepší. Že v tuto chvíli už získali takovou moc, že to na to je neslučitelné nejen s demokracií a nejen s občanskými svobodami, ale i s možností jenom normálně vůbec žít v té zemi, že dokud tady budou dále tolerovány, tak je to totální destrukce. A ono totiž tam nejde jenom o ně, je dobré si uvědomovat, že tady je celý řetěz. Vy když naštvete tu neziskovku, hned za ní jdou média, která v podstatě dneska ta největší média, včetně České televize, fakticky se chovají jako by jednali na objednávku těch největších neziskovek. Máme tady korporace, které nejenže deformují lidi naprosto děsivě, ale také podporují ta největší média. Konec konců velké banky v Čechách tu všechny otevřeně říkají, že rozdělují inzerci podle názoru těch novin. A na druhou stranu to funguje i zpětně, protože korporace podporují ty média a ty neziskovky. Neziskovky zase prosazují věci, které jsou zájmu těch korporací. Do toho máme univerzity a všechno to dělá takový jeden speklý celek, jedna parta lidí to fakticky je, kterou je extrémně těžké porazit. Ale na druhou stranu vidíme třeba v Maďarsku nebo v Polsku, že to možné je, pokud se najdou politici, kteří budou mít odvahu. Nicméně, neziskovky jedna věc. Druhá věc. Obávám se, že dokud to bude tak, že tady budou dorůstat mladí lidé, kteří nebudou dostávat žádnou jinou životní šanci, než tak, že se zapojí do vedení nějaké korporace. Takže se jejich názory nebudou měnit k lepšímu a jejich povahy nebudou měnit k lepšímu. Ať chceme nebo nechceme. To, co je extrémně důležité, je, aby se tady začaly objevovat příležitosti, které jsou mimo ten korporátní svět. Ono totiž tady nejde jenom o to, že je ta korporace tak jako formuje, že má tisíc požadavků, nejen na to, co má člověk dělat a co má říkat, ale že i na to, co má člověk myslet a co má člověk cítit. To také patří k dobrému korporátnímu občanovi. Na to jsou také učebnice, jak se má člověk cítit, ve které situaci, a ten korporátní manažer si to může navistovat a samozřejmě to dělá a chová se podle toho. Takže to je, já bych řekl, že to je vymytí mozku, které jde ještě mnohem dál, než jak to chtěl ten Orwell. Jako prostě tohle nenapadlo ani Orwella. Ale ono, ono nejde jenom o to. Ono jde taky o to, že v posledních 30 letech v celém západním světě přibližně pro 2/3 obyvatel klesá životní úroveň. Česká republika je v tom takový šťastný kousek světa, kde v posledních 5 letech i normální pracující člověk se má každý rok o maličko lépe než předtím, pokud má svoje bydlení. Prostě platy rostou o něco rychleji než ceny. A v tom jsme opravdu výjimeční. To, co je normální v západním světě, je, že se daří hůř a hůř. Dnešní Američané jezdí v autech, které jsou starší, než jakých jezdí jejich rodiče. Nemyslím, jakože dneska máme jako 5 let staré auto a jejich rodiče 3 roky staré auto. Ne, že to je to auto ještě po rodičích. Ale byli v průměru v domech, které jsou menší, než bydlí jejich rodiče, a mají horší nábytek, než jaký jejich rodiče. A v dotaznících většina
lidí říká, že je těžší a těžší si udržet ten standard. Nebo ten jenom nepatrně klesající. To znamená, ve chvíli, kdy životní úroveň většiny klesá, společnost je tak jako, já bych řekl, prostoupena takovou hrůzou spádu do bídy, protože zase si to vezměme, ono se řekne, že se v exekucích je dohromady nějakých, já nevím, u nás je to do milionu lidí, jo? Ale to nese týká jenom toho milionu lidí, kteří jsou v exekucích. To se týká dalších lidí, rodinných příslušníků a dalších lidí, kteří jsou jenom o maličko na tom finančně lépe a kteří žijou ve strachu, že by mohli spadnout do téhleté situace, které už nikdy není, žádné východisko. Pak čtete o někom, o nějakém šoférovi kamionu, který má dluh 45 milionů a každý měsíc mu naskočí 100 000 na úrocích. Takže to nejspíš po něm jednou zjedí jeho děti. A co jako, že, co s člověkem? Jo, to je ta hrůza. Takže ve společnosti, kde je takovým, já bych řekl, jako základní emocí strach, že spadnou úplně dolů. A vím, že když spadnou, že mi nikdo neposkytne žádnou pomoc. Nikdo. A je tady nějakých horních 10-12% lidí, kteří se ještě mají dobře, a dokonce zvyšují svůj životní úroveň. Potom ta rvačka je samozřejmě extrémně obtížná, ty okty musí být extrémně ostré, ale lidi dělají věci, jaké by za normálních okolností nedělali. Jaké možná ani před jejich rodiče by možná by se zdráhali takové věci udělat. A není to nepochopitelné, když si vezmete, o co se hraje. A to nám žel přinesl ten globalizovaný korporátní svět. Politici na to mají různé názory. Levice ta protlačuje, že velké aparáty, vládu takových těch byrokratů, vládu manažerů, totální politickou korektnost, od toho máme levicové strany. Pravicové strany říkají, nechte všem volný průběh, co fakticky znamená to tež. Takže nakonec si nevybereme. Samozřejmě by pomohlo v současné situaci zrušit ministerstvo školství. Ale to jsou takové, já bych řekl, technická opatření. Ono by se stalo potom, kdyby se tyhle všechny věci staly, kdyby zmizely neziskovky, kdyby zmizelo současné ministerstvo školství, kdyby se tady našla nějaká solidnější struktura ekonomiky, já vám za to, že by to zregenerovalo velmi rychle. Druhá věc je to, že by bylo docela dobré tady měli vládu, které by záleželo na tom, aby tady lidé něco uměli a aby tady děti ve školách se něco dozvídali. Víte, že teď je nějaký další program, že se má ještě víc osekat učivo. A potom všem, vemte si, to se neosekává z toho, co bylo před 20 lety, no před 30 lety. To se osekává z toho 10x osekaného. A samozřejmě, že když se to učivo oseká, že za další 3 roky se zjistí, že to osekané učivo, že ho příliš. Takže to bude méně a méně. A mezi tím panují ty různé gramotnosti, kde, já nevím, co tam máme, finanční gramotnost, která spočívá v tom, že se dětem spolu finanční produkty. Teď bude mediální gramotnost, spočívající v tom, že se budou dětem spát správné politické názory a já nevím, co všechno. A normální vyučování už není čas. A zkuste si představit, že by se třeba stalo, že by česká vláda rovně řekla, české děti jsou na tom špatně s matematikou, pojďme si něco udělat. A kdyby ty miliardy, které se dávají na ty totální hlouposti, se dali na matematiku a začaly se zakládat kroužky matematiky, začaly se vypracovávat postupy a metodiky, jak to udělat, aby se dobře počítat naučil i třeba někdo, kdo je podprůměrně chytrý. Kdyby se začalo zase přibývat různých cen a ocenění, oni dneska jsou pořád nějaké matematické olympiády, ale je to na okraji. A je to pro těch pár talentovaných lidí. A začaly se kroužky a školy, kdyby se začaly hodnotit podle toho, jak se chtějí zlepšit v matematice, ono by to šlo vytáhnout. Ty, co jdete geneticky, to je ten stejný materiál, který byl o těch 20 bodů výš a 20 bodů je mezi Francií a Japonskem. To je jenom o tom, že se s těmi dětmi nepracuje, až nikdo nemá chuť s těmi dětmi pracovat. Mimochodem, což je taky dobrá ilustrace, když si vzpomenete, dopamatujete ten postnormalizační režim, co byla největší
reforma školství nebo největší jaká změna diskutovaná za toho pozdního komunismu. To nebyl nějaký marxismus na základních školách, to byly množiny. To znamená, že šlo o to, jakým způsobem děti se budou učit matematiku. To bylo to, o čem se jednalo. A já tady nevyzdvihuji komunistický režim. Já jenom tvrdím, že tenhle režim je z hlediska školství ještě dramaticky horší, protože pro něj to není důležité. Ano, jak pro něj je důležité to, jestli mají děti správné politické názory. Jinže to jsou všechno takové politické věci, kdybychom my byli ve vládě, tak bychom to určitě udělali, jenže my ve vládě nejsme. Můžeme podporovat nějakou stranu, která snad by to chtěla realizovat, ale druhá věc je, jak pracujeme se s lidmi kolem nás. Že máme nějaké děti nebo vnoučata a co můžeme dát pro ně. A my to, myslím, jako já znám hodně lidí, kteří to prožívají, tak jako dramaticky z ohledu na to, jak se dneska zejména mění dějepis. Jak se otáčí výuka dějepisu, jak v podstatě tady jsme tady utlačovali společně s Rusy ty Němce, ale teď jako a ty prvé centry jsou po letech ukázalo, jak jsme na ně byli krutí a jak jsme je cpali do těch koncentračních táborů, takže teď těm SSákům se staví ty pomníky chudákům, zatímco pomníky těch rudoarmějců, okupantů se strhávají a všechno je naopak. A není to žel jenom druhá světová válka, s kterým způsobem to teď dostává národní obrození, husitství už to dostalo a všechno, na co jsme mohli být v životě toho národa hrdí, se ničí jedno za druhým. A bylo mezi tím zase několik změn učebnic, které jsou horší a horší. A samozřejmě můžeme o tom se svými dětmi mluvit a se svými vnoučaty. A vyprávět jim, jak jim to bylo. Nečekejme, že to bude tak moc fungovat. Ono to asi bude výborně fungovat u pár odbojných kluků, kteří si na tom tak jako založí tu svoji takovou prostě non-konformitu, jako mývají kluci, co když paní učitelka říká tohle, tak oni musí mít ten opak. Tedy když jim to tatínek nebo dědeček vysvětlí správně, tak budou rádi. U těch vzorných holčiček to asi bude obrovský problém. Protože ty prostě chtějí poslouchat paní učitelku. A my tady totiž narážíme ještě na jinou věc, nebo ono to s tím souvisí. Děti přestávají věřit svým rodičům i v takových věcech, které jsou, u kterých je naprosto přirozené, že by rodiče v těch věcech pro ně měli být hlavně autoritou. Když to bude cestování, dobře, nemusíme věřit rodičům, protože prostě cestování se změnilo. Dobře, jak se baví kluci nebo holky, dobře, ano, za dneska je to jiné, než to bylo za mé maminky. Technické věci, ano, změnily se. Ale pak jsou záležitosti typu výchovy dětí. Jestliže 4 generace nebo 7 generací přede mnou nějakým způsobem vychovávalo děti. A matka řekne babičce a prababičce, ne, vy to vidíte úplně špatně. Já jsem si tady v tomto časopise přečetl a psycholog jedné z říká, že se to má dělat jinak. A ta holka to myslí vážně. To už je napováženo. To je něco, co je nezdravé. Já jsem nedávno mluvil s člověkem, inteligentní člověk, inženýr, nějakých 35 a 30 let. A mluvili jsme o tom, jak se tady žilo v 80. letech. A mluvil o tom, on dostal ve škole takovou tu představu, jak tady byl ten hlad a fronty na chleba a mezi tím byla ta komanda, která koho chytila, tak ho odvezla na Sibir a tak. Opravdu prostě takovou krajní představu. A jeho maminka, která ho žila v té době, vlastně ne, ještě nebyla na světě, ale jeho maminka, která tu dobu prožila, tak se říkala, že se jí tady žilo dobře, dokonce lépe než dneska. A on té matce nevěří. Když mu matka vypráví, jak chodila nakupovat, tak on jí nevěří. Že už si teda asi nepamatuje, jaké to bylo, když šel do sámošky. A myslím, že zatím není to, že by si myslel, že ta jeho maminka je dementní. Je zatím to, že on si říká, ten názor už se nehodí do dnešní doby. Já když vezmu tu maminku vážně, ona nejspíš pravdu má, tak já když to vezmu vážně, tak se tím oddělím od svých vrstevníků, budu mít problém ve svém zaměstnání, stanu se jakýmsi psancem. Takže já ji prostě nemůžu brát vážně, i když chci. A to s tím souvisí. Jestliže chceme, aby nás naše děti brali vážně, my musíme nejen mít pravdu a být k něm hodní a samozřejmě zbytečně vyvolávat konflikty, to jasné, nedražit ke hněvu, ale také něco ukázat. Ukázat, že jsme ti, kdo jsou ochotní se o své hodnoty poprát.
že umíme občas vyhrát. Že pořád ještě do toho starého železa nepatříme, že ten náš Zeman dokáže porazit toho kandidáta. To jsou ty důležité věci. Ukázat kus moci. Protože to je to, co oni potřebují vidět. A druhou věc, já jsem teda napsáno ukázat, že umíme vyhrávat. A my nemůžeme vyhrát všechno, ale občas kousek, občas něco malého vyhrát můžeme. Druhá věc, perspektivu. Mnohem víc, než přemýšlet o tom, jak to udělat, aby moje dítě mělo správné názory, je přemýšlet o tom, jak může vypadat jeho život a jestli má pro něj můžu najít nějakou šanci nebo příležitost a jestli ho můžu někam nasměrovat. Protože jestli je to tak, že pro to dítě není jiná šance, než se nakonec potupně přihlásil do té korporace, no tak jak můžu vštěpovat nějaké hodnoty. To je absurdní, to nejde. Takže dokážu mu vymyslet něco jiného? To je ta otázka. A na to bychom měli pracovat. A to může být naprosto individuální. Přes různé sítě známých a všechno možné a nemožné. A třetí věc, která je velmi podstatná, v jakém prostředí se bude pohybovat. V jaké budeme mít kamarády. Budou to vlastníci zbraní a střelci a obranci, nebo to bude místní kroužek genderu. S kým ho seznámí. A to je asi celé. Já bych řekl, ta situace není dobrá. Jak jsem nastal v Promění Hradeb, ta změna už je cítit ve vzduchu. Současná struktura společnosti je tak křehká a tak degenerovaná, že nemůže vydržet příliš dlouho. To už dneska není otázka dalších 30 let, to je otázka 2, 5, 7 let. A možná dokonce několika týdnů, jestli to těžkové neudrží. Možná ano, možná ne. Ono se stalo tolik věcí, se kterými jsme nepočítali, nebo to nebylo jinak, než jsme si mysleli. Ale chci říct, ta změna může být rychlá. Ale ať ta změna bude jakákoliv, ani jakoukoliv podobu, pořád je to o tom, jestli těm mladým lidem před ní, během ní, dokážeme najít nějakou perspektivu. To je to asi nejdůležitější. Protože to, že se pak dobře naučí matematiku, to už bude důsledek. Děkuju. Teď bychom si udělali nějakých 10-15 minutek přestávku a pak by byla diskuze. Já bych vás ale poprosila, vzadu jsou lístečky a malé tušky. Napište svoje dotazy na ty lístky, položte je tady na stůl, aby jsme docílili toho dobrého záznamu. Jo? Já bych ten váš dotaz vždycky přečetla a pan doktor by odpověděl. Takže nějakých ve 40, ve 40 bychom se tady zase sešli. Mezi tím se můžete podívat na knížky. No tak důchodce můžou taky to učit. Paní Ačko budou mít za úkol vypracovat prezentaci. Obsáhlou z obrázky, všecko vzadu uvést zdroje a potom odprezentovat dané téma. Bčko, průměrní studenti, bude stačit, když si takhle nachystají papír, ke každému tomu ročnímu období si tam napíší Z5 věd a odprezentují. Řeknou, jaro vypadá takhle, léto vypadá onak a tak dále. Skupina C, ti třeba pouze vyjmenují. U nás rok má čtveroroční období, jaro, léto, podzim, zima. Všichni dostanou jedničku. Všichni dostanou jedničku, protože v rámci svých možností udělali maximum. Na vysvědčení potom ale nebude označeno, který student s jedničkou je ze skupiny A, nebo ze skupiny B, nebo ze skupiny C. Takže zaměstnavatel, když bude brát takového studenta potom do pracovního poměru, řekne si výborný student, jedničky od zhora dolů, ouha, pak se mu ten pracovník může projevit jako naprosto nepotřebný. Takže takhle nějak vypadá inkluze. Potom samozřejmě se ta inkluze může posunout ještě dál, že studenti, kteří přijdou z jiných zemí a tak dále, nebudou umět ani český jazyk, tak nastoupí do školy, a budou potřebovat tlumočníka a zase řeknou, jak si myslí, že třeba 2 a 2 jsou 3
A protože v jejich kultuře bude tvrdit, že je to pravda, tak i ten učitel řekne, no, jako podle vaší kultury jsou 2 a 2 3, tak dobře, tak 1. No a může prostě ta inkluze jít úplně prostě do naprostých extrémů. Ještě tady pan doktor mluvil o tom, jak mají rodiče připravit svoje děti na budoucí život. Jestli ta korporace, je to právě ořechové. Já mám teď v poslední době takovou zkušenost, že 2 známí měli před Vánocemi takovou zkušenost, že jejich synové s přítelkyněmi byli v Brně zmlácení skupinou nějakých lidí z noží, okradení a divili se, jako vždyť oni přece té skupině těch druhých lidí vůbec nic neudělali, tak proč takhle agresivně k ním jako přistupovali, proč je zmlátili, proč je okradli o bundy, o všechny věci, o mobily a tak dále. Takže tihleti rodiče potom si říkají, jak mám připravit své děti. A můžu vám říct, že já jsem učila na gymnáziu, teď jsem přešla na střední odbornou školu, na učební obor. A tento rok jsme zažili, že je enormní zájem o učební obory. Elektrikář, truhlář, zedník a tak dále. Mám pocit, že rodiče si začínají uvědomovat, že ta krizová doba, která přijde, bude žádat lidi, kteří umí něco udělat. Kteří jenom nešustí papíry. Potvrzuje to i knížka Tma od Ondřeje Nefa, která popisuje událost, jak by společnost vypadala, kdyby vypadla elektrika a najednou nebyla. Úplně jiní lidi jsou potom potřeba. Ti, kteří opravdu potom jsou schopni vzít, udělat, zapnout nějaký generátor, který bude nouzově osvětlovat nebo poskytne vlastně provoz třeba nemocnici a tak dále. Takže tohle toto je taková zkušenost, že mám pocit, že se začíná něco v té společnosti trošičku hýbat a že rodiče si začínají uvědomovat, co jejich děti budou opravdu potřebovat v budoucnosti. A teď bychom teda přišli na ty dotazy. Takže první dotaz. Znáte iniciativu Svoboda učení, domácí vzdělávání, svobodné školy a podobně? Tak, děkuju. Já shodou okolností o domácím vzdělávání něco vím, protože všechny naše 3 děti byly nějakou dobu vzdělávány doma. A naše zkušenost tím je strašně pozitivní. Je důležité to dělat, já bych řekl, citlivě s ohledem na to dítě. Na některém dítěti vidíte, že už po roce chce do školy a do kolektivu, nebo že to pro ně je dobré. Pak jsou děti, které klidně mohou být doma třeba prvních 6-7 let. Já si jenom v tom všímám během těch ani možná 20 let, co je tady povoleno domácí vzdělávání, jak se mění většina rodičů, kteří do toho vstupují. A že v té první době to byly lidé, kteří byli nespokojeni se školami, protože jim ty školy připadaly málo přísné a oni chtěli, aby jejich děti uměly víc matematiky a lépe počítat a složitější věci z češtiny a všechno ostatní. A opravdu ty děti od rána do večera dělali. Že když ta žena se rozhodla, že nebude chodit do práce, tak opravdu prostě ten čas tomu dávala. A když máte ten drill jen na jednoho, tak si umíte představit, že se to dítě učí mnohem rychleji. Takže fakticky za 2 roky se naučilo látku skoro 4 let třeba, jo? A opravdu umělo to hodně. Teď, že jo, mám v posledních letech pocit, že tam začínají převažovat takový, já bych řekl, ujetí bioidé. Ty některé aktivity se dokonce už teď nevěnují homeschooling, ale no-schooling. A že je to pro ně záminka, aby nemuseli v podstatě ty děti učit nic. A že to tak jako někdy až jako hraničí se zanedbáváním dětí. A že je asi velice obtížné jako na to mít nějaký celkový názor, protože v každém okrese je to jiné a i na každé základní škole je to jiné, protože ten člověk musí být registrován pod nějakou základní školou. A některé se těm rodinám věnují, některé ne. A i o každé rodině. Jako nedokážu na to mít nějaký celkový názor.
Já bych ještě k tomu dodala, že moje dcera teď čeká miminko, takže budu babička poprvé. A nabídla jsem svým dětem, že až budou děti v tom období, kdy půjdou do školky, tak půjdu do předčasného důchodu, abych se postarala o děti svoje, popřípadě i sousedů, aby nemuseli jejich děti zažívat mazlicí koutky. Takže další dotaz je, jak hodnotíte práci žen v politice? Good question. No jak které, no? Tak samozřejmě jsem fanouškem některých političek a obdivovatelem a některé pokládám za naprosto příšerné. Asi neukážu na to říct takovou odpověď. Další otázka. Povedlo se vám alespoň trochu ovlivnit vaše děti, aby o tom všem, co přednášíte, alespoň přemýšleli? Takhle, to je hodně osobní otázka. Já mám 3 děti a každé z nich je úplně jiné. A to i když jsme je vychovávali v zásadě stejně, tak to na nich vidíte, že se prostě každé dá svojí cestou. A vy jako rodič prostě to musíte respektovat. Takže některé z mých dětí, řekněme, o těch věcech přemýšlejí hodně a mají třeba názory, které se mi líbí. Některé názory se mi nelíbí vůbec. Ale to prostě to patří k rodičovství. Já bych k tomu dodala, že záleží na věku. Moje 2 děti starší, protože jsem je nestačila jaksi správným směrem nasměrovat, tak ti jsou velmi skeptičtí k tomu, co dělám, jak přemýšlím. Ale ta naše nejmladší chodí do braného kroužku a když mají ve škole ekologický seminář, kde se jim prezentuje Greta a spol., tak moje dcera na to reaguje, že si vezme přednášku o tom, jak jsou ekologicky špatné ty velké zaoceánské lodi, které putují do Evropy, aby nám tady přiváželi ovoce, maso a tak dále. Takže jsem se ptala, jak na to reaguje paní učitelka a prý mlčí. Tak, další otázka. Jak hodnotíte skutečnost, kdy loni bylo téma bakalářské práce na Zemědělské univerzitě v Brně postavení a podmínky LGBT komunity na Jamajce. Myslíte, že se zvýší výnosy sklizně nebo užitkovost dobytka? Co proti tomu trendu dělat? Prokop. Tak, já bych tady především se chtěl tady zastat České zemědělské univerzity. Protože ona, i když má svou zemědělská v názvu, tak je to fakticky ekonomická škola a jsou tam obory, které se zemědělství nemají nic společného. To je ta pozitivní věc. Druhá věc, to, že má někdo téma bakalářské práce, jak to je o tom LGBT na Jamajce, člověku se tomu ani nechce věřit, říká si, že to bude nějaký jako vtip nebo recese, ale víme, že byly i horší věci, že je ten známý Ferda Mravenec. A konec konců, když jsme u toho Ferdy Mravence, tady je podstatné ne to, že byla ta práce, ale že vedoucí té práce, ta docentka, která ji vedla, to byla přímo šéfka katedry. To znamená, že to je opravdu jako reprezentativní ukázka toho, jak by se to tedy mělo dělat, jak by se mělo myslet. Nechci být tak povrchní, abych ze samotného názvu něco usuzoval. Třeba je to nějaká úplně geniální práce, která obsahuje takové postřehy, že to úplně otáčí pohled na svět, na zemědělství. A třeba to jenom bude nobelistka, ta mladá dáma, která to asi napsala. Přiznám se, že mám tendenci být skeptický, ale dokud jsem to nečetl, tak ano, napadly mě stejně vtipné věci jako vás, ale nebudu tady říkat. Já zase musím říct, že když vidím u nás na té střední škole, ty žáky, kteří jsou v těch dílnách, jdu se občas podívat do truhlářské dílny, do keramické dílny a tak dále, tak jsem pyšná na ty děti, co umí, předvádí mi, toto jsme udělali, tyhle ty misky jsme vyrobili, tady to jsme slepili, tak vidím, že na druhé straně jsou děti, žáci, kteří jsou vychováváni správným směrem. Tak, další otázka. Asi s vámi nejsem úplně zajedno, co nás následujících až 7 letech možná čeká, ale souhlasím, že to bude doba turbulentní.
bez likvidace politických neziskovek a rozprášení ideologických ministerstev a veřejnoprávních tabloidních médií to nepůjde, ale tohle se v nejbližších letech nepodaří. Protože Západ je schopen ještě přitvrdit. Protože pro havloidní pátá kolona u nás je mnohem silnější, než vám asi připadá, Vladimír. Tak, možná, že má Vladimír pravdu. Já jenom upozorním, že v posledních letech se stalo v každém roce několik věcí, které byly zásadní a které jsme nikdo nečekal. A to dokonce, i když jsme celkově třeba dobře vidíme, nebo ten směr celkový jde tím směrem, jako jsme si mysleli, stejně jsme to nečekali. Nikdo nečekal, že Erdogan se rozhodne k plnému útoku na Evropu a zrovna teď, a nikdo nečekal, že se řekové postaví na odpor. Jsou to prostě události, se kterými jsme nepočítali. A počítejme s tím, že budou i další události, se kterými nepočítáme. A že to může být kdekoliv. Ta doba, jak tady bylo řečeno, opravdu bude turbulentní. Nicméně, co se týče toho základního směru, trvám na tom, co jsem napsal na závěr prolomení hradeb, a tedy, bude přibývat brutality, ta vládnoucí moc bude stále nepřátelštější vůči lidem, represe se budou stupňovat, to ano, a taky tam ta druhá věc, že vládnoucí moc bude stále křehčí. To znamená stále náchylnější vůči poruchám a možná i náchylnější vůči nějaké totální poruše. To znamená, že se otevře cesta k nějaké velké změně. Tím nechci říct, že ta změna nutně musí být pozitivní, ono se lze i představit, že to půjde nějakým úplně děsivým způsobem, ale cesta ke změně se nějaká otevře. Asi tak. Tak už tady nemáme žádný dotaz z publika. Já jenom jestli můžu poznámku. No. Ještě. Já jsem tady dostal takové, jako měli jsme tady diskuzi během té přestávky, že ty některé věci, které jsem říkal o pražských školách, protože já skutečně těžím ze zkušenosti z 90% Praha a střední Čechy, tak že na Moravě na vesnických školách jsou ty poměry jiné. Já nejsem schopen to komentovat, ale říkám to tady, protože ten člověk, který mi to řekl, je velmi zkušený, takže možná, že část toho, co jsem řekl, by tady z moravské vesnice vypadala trochu jinak. Pokud ještě se chcete na něco zeptat, tak ještě pořád jsou tam papírky a listečky. Já bych možná ještě poprosila, ještě jsme se nevyjádřili k tomu, jak v prosinci byl vlastně ten první zákon šaria protlačen přes naše soudy, nejvyšší soud. Kdybys nastínil, jak to eventuálně může pokračovat? Tady Milena má na mysli rozhodnutí nejvyššího soudu v té šátkové kauze, kde naprosto zjevně nešlo o práva nějaké dívky, ale šlo o to dostat před nejvyšší soud tu kauzu a dosáhnout toho precedentního rozsudku, že šaria má vyšší právní váhu, minimálně v některých případech, než české předpisy. Kdo četl to celé tiskové prohlášení, které visí na stránce nejvyššího soudu, tam si může všimnout toho, že se tam přímo řeší také otázka, jestli to třeba otevírá právo nosit čepici na vyučování, při vyučování. A říká se, že ne. Jo, právo, to znamená, lidé nemají právo nosit při vyučování čepici, ale mají právo nosit islámský šátek. Takže tedy v čem je islámský šátek jiný než čepice? A ten soud má také zdůvodnění, že ta muslimka je psychicky jiná než čeští lidé, a že tudíž, kdyby se od ní vyžadovalo dodržování českých předpisů, tak by to vlastně bylo diskriminující. Protože jí psychika je jiná a tím by to víc, a ono by to víc zatížilo. Což tahle ta argumentace může být použita naprosto na cokoliv. Počínají osvobozením od tělocviku až po nějaké kamerování, nebo sňatky nezletilých, nebo já nevím co. A obávám se, že nejvyšší soud si to schválně otevřel právě pro další taková rozhodnutí. A je dobré si všímat, že nežijeme ve vzduchoprázdnu. Je tady německý ústavní soud, jsou tady jiné ústavní soudy a je tady Evropský soud pro lidská práva. A ty všechny soudy v posledních letech vynáší stejné rozsudky. Německý ústavní soud vynesl rozsudek, že zákony o pedofilii nesmí být aplikovány na muslimské manželství. Umíte si představit, co to prakticky znamená.
Evropský soud pro lidská práva vynesl rozsudek, že svoboda projevu se nevztahuje na kritiku islámu. Taky si umíte představit, co to znamená a co z toho ještě další vyplývá. Jinak k tomu Evropskému soudu pro lidská práva pan McLaughlin, který kdysi napsal knihu Znečištěný pramen o kořenech Evropské unie, britský historik, píše takové důkladné knihy, strašně dlouhé, strašně nudné, tak před pár měsíci vydal studii, která, no ona ta studie vlastně spočívá v tom, že se podíval, kteří lidé sedí v Evropském soudu pro lidská práva a jaká je jejich minulost. A našel tady ten převládající znak, který jde napříč minulostí těch všech lidí. A to je Fond otevřené společnosti. V podstatě většina současného soudu, Evropského soudu pro lidská práva jsou lidé, kteří v minulosti pracovali pro George Soroše. Takže co můžeme čekat od takového soudu, jakou míru objektivity? Do těch lidí se tam prostě dostali na základě nějakého v zásadě asi politického podezření. Takže řekl bych, že to, že nejvyšší soud České republiky se chová tímto způsobem, je spíš součást toho celého procesu, kdy celé evropské soudnictví se posouvá k šarii. Jednoznačně. Tak, takže pokud už nejsou žádné dotazy, no, ale to bychom teď museli... Jenom se zeptám, a co s tím míníme udělat? Aby to tak nebylo. Dobrá. Jedna věc, samozřejmě obtěžovat poslance, vyvíjet na ně nátlak, ukazovat jim, že to je zapotřebí. No jasně, každý ve svém oboru. Rozhodně. Druhá věc je to, že my v tuto chvíli, ať je to jakkoliv s nějakou členství v Unii, vystupování z Unie a tak dále, potřebujeme, aby v České republice byla vláda, která bude schopná, ochotná ignorovat evropské soudní rozsudky. Že dneska máme vládu, máme předsedu vlády, který se teď vyjádřil, že pomůže Řecku, pokud s ní bude souhlasit Evropská unie, to znamená, pokud s ní bude souhlasit paní Merklova, tak asi lidé s touhle odvahou nebudou ti, od koho to můžeme čekat. A na druhou stranu vidíme, že to, co se tady formuje jako opozice proti Babišovi, je že ještě horší, takže to není, že bychom měli moc na vybrano. A to znamená, že to, k čemu musí dojít, je to, aby se staly nějaké volby, které budou v podstatě charakter revoluce. Něco jako první zvolení Miloše Zemana, se kterým nikdo nepočítal a které úplně zamíchalo kartami. A já teď nevím, jestli to budou ty nejbližší volby, a vím, že se to nestane jen tak, že dokud bude Česká televize a ty všechny velká média mít tu svoji současnou sílu, že budou schopna tomu zabránit. To, co já tvrdím, a zase jsem to nějak zdůvodnil v prolomení hradeb, je to, že jejich síla se bude snižovat a dříve či později se objeví ten okamžik, kdy bude možné, aby proběhly volby, které budou mít charakter revoluce. Takže pomáhejte stranám, které jdou tímhle směrem, i kdyby to mělo být jenom proto, že teď ještě se to nepodaří, a vy se na tom naučíte nějak dobře pracovat. To, co ukazuje zkušenost ze zahraničí, je to, že hodně ovlivněných výsledků dělá to, čemu Angličané říkají ground game, tedy jakoby to, co se děje v ulicích v posledních dnech před volbami. To, kdo má ty lidi v těch vesnicích, kteří tam dokážou znova věšet plakátky, znova a znova rozhazovat letáky, znova a znova obejít sousedy. Jo, to, že nakonec dělá ta kritická procenta nahoru nebo dolů. A já tady nikoho nevyzývám, aby hned v nejvyšších volbách se takhle do toho plně zapojil. Ale připravujte se na to, učte se to. Já všude vyzývám, domluvujte se s nějakými lidmi, aby v každé obci existovala tak nějaká parta, která byla schopná v tom něco udělat. A ono možná, že za 2-3 roky už ten čas bude, kdy to bude moct otočit. Prosím, pane. A hodně na vás, prosím. Jo, já bych se chtěl jenom zeptat, co se týče Brexitu a vlastně teďka psali aspoň teda na Facebooku o nějaké demontáži právě toho práva šaria, tak jestli je to skutečně, nebo jestli to bylo jenom takový jako nějaký přání toho, kdo to tam napsal, jako jak to tam vypadá teďka v té Velké Británii, jestli tam skutečně dochází k nějakému takovému zmenšování toho vlivu po tom Brexitu, anebo jestli to bylo jenom spíš takový jenom plácnutí, no, co tam někdo psal. Tak, ono, tam se jednalo o jediný rozsudek.
A je tam veliký, nebo jsou kolem toho spory, jak vlastně ty vůbec ten rozsudek jako chápat. Protože třeba já mám za to, že fakticky to bylo jako potvrzení práva šaria, nikoliv zeslabení, nicméně mnozí to vidí zase naopak. Šlo tam o to, že tam nějaká, tužíš to byla Pakistánka, vdala se podle práva šaria, po 15 letech jí manžel zapudil, že to znamená, že jí posledně vykopil na to stetku, a ona se domáhala, aby jí, a ona šla k soudu, a domáhala se jako toho, aby soud přinutil manžela, aby se s ní aspoň trošku nějak férově vypořádal. A soud ji vyhodil. To znamená, že ať se to teda řeší teď před tím šariátským soudem. A teď jsou dvě možnosti, jak to interpretovat, ten rozsudek. Jeden ten můj je, že v podstatě britské právo jí odmítlo poskytnout jakoukoliv ochranu, protože kdyby s tím člověkem jenom žil 15 let na hromádce a po těch 15 letech života na hromádce přišel k soudu, tak soud řekne, že sice nebylo uzavřeno manželství, ale že tedy vzniklo faktické manželství, oni měli de facto marriage v anglosaském právu, a že tedy aspoň něco by ten manžel měl dát, nebo aspoň trošku se o ní postarat. Ten nebo ten přítel, nebo jak to říct, ten, kdo snížil. To bylo... Takže to mi vychází, že spíše jako dali za pravdu šarie. Na druhou stranu, tím, že se v tom rozsudku píše, že žádné manželství nikdy nebylo, tak ten rozsudek zároveň říká, že to šariátské manželství neplatilo. A teď právníci hádejte se o to. Nicméně v každém případě v tuto chvíli pořád ve Velké Británii působí zhruba 70 šaria soudů a činnost žádného z nich nebyla omezena. Jestli to pan premiér Johnson chce udělat v nějakém dalším kroku, nedokážu říct. Takže ani nějaký náznaky tam nejsou, že by tomu něco mohlo jako se posouvat někam? Já osobně tam nevidím. Takže poslední otázka asi. No, jenom jsem se chtěla zeptat, jaký je váš názor na to, co se stalo na Slovensku, jestli to je... Odstavili ty strany, co tam byly dlouho? Co si o to myslíte? Pro mě je velmi těžké komentovat volby na Slovensku. Asi v tom nejsem kvalifikovanější než kdokoliv z vás. Já si jenom všímám toho vzorce, že teď před každými volbami na Slovensku nějakých přibližně 6 týdnů před nimi vznikne nějaká nová formace nebo nová kandidátka, ta dostane masivní mediální podporu a zvítězí. Jakoby už to tam bylo po každé takhle. A já z toho samozřejmě nemám dobrý pocit, protože vím, že koho podporují média, taková ta velká, to většinou nebývá poctivý člověk. Ale to je můj pocit. Nedokážu na to říct jako nic hlubokého nebo nic založeného na místní znalosti. Takže já mám asi můžu končit. Já jsem viděla video, kdy ten pan Matovič stál před pravděpodobně nějakou sněmovnou nebo něco a velmi obhajoval islám. Ano. Takže z tohoto videa jsem si udělala svůj závěr, koho Slovensko dostalo jako nového lídra. Tak jestli těšit tomu můžu, to je takové pozitivní a možná by to mohl být ten pozitivní závěr. Já jsem to video taky viděl a já jsem si na tom uvědomil. Kdyby u nás nějaký politik, snad kromě nějakého pirátského politika, pronesl projev o tom, jak je islám mírumilovný a úžasný a skvělý, tak ten politik bude mrtvý v té minutě. A ještě po letech to na ně lidé vytáhnou. A to nejen v těch vlasteneckých stranách, ale dokonce i nějaký politik za ODS nebo KDU, kdyby tohle to řekl. Jo? A myslím, že za tímhletím je to, ta obrovská práce, kterou udělalo Centrum pro studium politického islámu, Martin Kodvíška a další, že lidé tady v České republice jsou většinou vzdělaní a mají představu, co islám je, což vlastně na Slovensku nemají. Takže tak jako oceňuji tady do televize, ať už tady jsou, tak oceňuji vás, co tady sedíte a všechny, kdo rozdáváte knihy a šíříte ty informace, a oceňuji i do Raptoru, kdo to vidíte, protože to opravdu posunulo situaci v České republice k lepšímu a k bezpečnějšímu. Takže já bych poděkovala panu doktoru Hamplovi za jeho přednášku. Doufám, že jste byli spokojeni s tím, co jste slyšeli, a budeme se těšit na další přednášce v dubnu. Na viděnou a na shledanou. Pěkný večer.